Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vám rád v následujících minutách řekl něco o tom, jakým výzvám čelí dnešní mladí lidé v jejich vzdělávání, jak online vzdělávání může pomoct tyto výzvy řešit a nakonec, co můžete s tím udělat i vy. Na úvod bych se vás ale zeptal, jestli jste v životě měli někdy takový ten okamžik, kdy jste úplně netušili, co budete dělat dál. Často se to vyskytuje 18 až 25 let, kdy přemýšlíte, jaký bude ten další krok. Měl někdo takovou zkušenost? By se říct, že většina? Děkuju. Spousta dnešních mladých lidí čelí podobnému problému. Možností je spousta, nevědí, co si mají vybrat a vstupují do poměrně nejistého období. Zde je několik faktorů, které třeba v tom zahrnout. Nezaměstnanost mladých lidí do 25 let je problémem. Ministerstvo práce a sociálních věcí už si tady toho trendu taky všimlo a nyní ho začíná řešit. Dále je třeba počítat s tím, že množství vysokoškoláků je poměrně vysoké v populaci a titul sám o sobě už není konkurenční výhodou. A tak je třeba brát v potaz určité širší socioekonomické rysy. Třeba to, že spousta zaměstnání už se přesouvá do zahraničí, nebo tu roli nahrazují stroje. A školy chcou čím dál víc požadovků, respektive kladou na své absolventy. Studie McKinsey & Company, kterou realizovali v celé Evropě, zjistila, že 74% poskytovatelů vzdělání si myslí, že dobře připravují své studenty na reálný svět, respektive na zaměstnání. Pouze 34% zaměstnavatelů si myslí to tež, což ukazuje na jakýsi rozpor a taky to, že tady ten problém, co dělat s absolventy, si všichni přehazují jako horkou bramboru. Polský sociolog Bauman se navíc dívá takhle a řada českých sociologů podobně. Navíc říká, že třeba Jan Keller říká, že škola a univerzita, její role se mění. Dřív to byl chrám vědění, místo, kde se jdete učit, rozvíjet. Dnes funguje tak trochu jako pojišťovna. A ten titul, který si odnášíte, je pojišťovací produkt. Očekáváte, že až vyjdete ven, že vám zajistí dobrou práci. Bohužel, nečasto se to děje. A jedním z důvodů může být i to, že školy vás nepřipraví kvalitně na to, co máte umět. Některé věci zkrátka neučí. A já teď vím, že tady tohle, co je na slajdu, štve strašně moc lidí, když řeknete, zvláště lidi ve školství. Oni vám řeknou, přece to není smyslem vysoké školy připravovat ty lidi, aby firmy pak měly zaměstnance. Smyslem vysoké školy je naučit vás myslet, aby naučit vás jaksi být dobrým členem společnosti, objevit sebe sama a tak dále. A to jsou všechno úžasné důvody a můžeme se pak třeba bavit o tom, nakolik to školy dělají. Ale co já chci říct je to, že důvod, proč nakonec lidi na ty školy chodí, je to, že si myslí, že dostanou práci nebo že se jim bude dařit. Je to to, co školy inzerují na svých stránkách. Tam není to, že vás naučí myslet. Tam jsou vyjmenované pozice, na kterých budete pracovat, kolik budete vydělat peněz, jak se budete mít skvěle. S tady tím příslibem školy nejsou moc úspěšné. Můj závěr z tady toho je ten, že pokud chce malý člověk v dnešní době uspět, musí se vzdělávat navíc, musí se vzdělávat mimo školu. A online zdroje jsou úžasnou příležitostí, jak si vyplnit tady ty mezery. Tři hlavní důvody. Za prvé, trávíme spoustu času na síti. Průměrný teenager, adolescent, 3 a více hodin denně. Většinou je to spíš více. Za druhé, mění se naše vzdělávací potřeby. To znamená, že neplatí to, že můžete se vzdělávat 5 let a pak z toho několik let žít. Potřebujete se vzdělávat kontinuálně a často přicházíte k těm poznatkům ve chvíli, kdy je potřebujete. A za třetí, a to už jsem říkal, online vzdělávání vám může pomoci vyplnit ty mezery, které školy nevyplní. Teď tedy, jaké jsou ty možnosti? Většina z vás už asi slyšela termín MOOC, nebo taky MOOCy, masivní otevřené online kurzy. Univerzity po celém světě se sdružují do platform, na kterých nabízejí online kurzy zdarma. Ať už vás zajímá víceméně cokoliv, najdete tu svoje. Tady jsou některé příklady. Nejznámější je zřejmě Coursera. Těch kurzů jsou dnes již tisíce a zažívají další boom. Časopis nebo New York Times v roce 2012 označili ten rok jako rok MOOC. Teď je rok 2014 a v Česku se o tom konečně začínáme bavit. Takže počítejte s tím, že o tom ještě spoustu věcí uslyšíme.
Další věc jsou ty technické platformy. Technické univerzity, Code Academy, Treehouse, spousta dalších. Tam se můžete učit zdarma nebo i za peníze programovat, designovat, vymýšlet aplikace. Pomůžu vám ale i s rozjezdem podnikání nebo s různým přístupem k analýze dat a podobně. Teď bych se na chvilku chtěl zastavit u těch technických platform, protože s tím mám osobní zkušenost. Budu s vámi sdílet jeden kratší příběh. Asi 4 měsíce zpátky jsem měl možnost mluvit se svým bratrancem. Tento týden je mu mimo jiné 14 let. A on jako spousta teenagerů ve svém věku tráví spoustu času na síti, a to tak, že hraje počítačové hry. Asi tak 5 hodin denně, bych řekl. A mě tenkrát napadlo, co by se stalo, kdyby část toho času věnoval tím, že by se vzdělával. A ukázal jsem mu některé z těch aplikací, které ukazuji vám tady dnes. A tak jsme nějak došli k tomu, že se začal učit programovat. A nahradil to hraní tím, že jednou by třeba chtěl ty hry vytvářet. A pochopil, že programování je cesta k tomu, jak by to mohl dokázat. Po těch 4 měsících, když se na to podívám dnes, tak on dokončil nějakých 5 online kurzů, naučil se základy několika programovacích jazyků a zrovna v těchto dnech dokončuje své první webové stránky, které budou sloužit jako jeho portfolio, kterému má zajistit jeho první pracovní pozici. To dokázal víceméně sám jen z využití tady těch nástrojů. A já tím nechci tvrdit, že by se všichni měli učit programovat, nebo že tohle je cesta pro všechny. Ta hlavní lekce, kterou si z toho odnášíme, já i můj bratranec, je v tom, že člověk se může naučit spoustu věcí sám. A nepotřebuje k tomu učitele ani další lidi. Nyní můj čas už se nachyluje, takže tady jsou třeba nějaké další možnosti, které můžete využít. Nejsou to jen ty masivní otevřené online kurzy, ale můžete se učit prakticky cokoliv. Na internetu najdete předměty ze zahraničních univerzit, které mají vypsané sylaby. Často otevřené výukové materiály, které vám umožní se vzdělávat, jako kdybyste na té univerzitě byli. Rovněž můžete využít různé specializované akademie, například na podnikatelské dovednosti. A víceméně vás zajímá cokoliv, své si tam najdete. Nebudu se rozvádět už ty další možnosti. Na mimoškolu.cz máme list více jak 50 těchto zdrojů, takže můžete se případně podívat tam. Nyní mám 2 základní výstupy z tady té prezentace. Ten první je to, že dnešní mladí lidé jsou jiní a jejich vzdělávání je jiné. Často to nemáme jako chuť příliš akceptovat, že tráví čas tolik času na síti, ale online vzdělávání může být určitou cestou, jak vyřešit některé z problémů, které mají. Teď často slýchám argument, že technologie vzdělávání jsou vlastně tak trošku špatné. A sice v tom, že nahrazují roli učitele. A jak vlastně v tom školství k tomu přijdeme, že najednou bude bez lidí, že nás budou učit stroje. Já bych vás chtěl uklidnit. Umělá inteligence zatím naše děti učit nebude. Ale někdy možná ano. Arthur C. Clarke údajně prohlásil, že učitel, který by mohl být nahrazen strojem, by jim nahrazen měl být. A ono se to už dnes děje. To, co nahrazeno být nemůže, je ta interakce mezi učitelem a žáky. To je vlastně to, proč do té školy chodíme. Takže paradoxně, technologie nám můžou pomoci se vrátit k těm prvotním pedagogickým principům. Druhá věc, kterou bych chtěl zde říct, je to, že i vy jste dnes učitelem. Tak se většina nebo spousta vzdělávání přesouvá na síť. Tak všechno, co sdílíte s ostatními, má nějaký dopad na to, jak se chovají, jak přemýšlejí. A nyní jsem vám představil některé zdroje poznání. Zdroje, kde je spousta znalostí. Kde spousta lidí může získat přístup ke vzdělání té nejlepší kvality. A vy můžete tohle taky sdílet s ostatními. Můžete jim pomoct objevit novou kariérní dráhu. Můžete jim pomoct v jejich stávajícím zaměstnání. Ten dopad, jaký to bude mít, to teprve zjistíte. Moje prosba totiž závěrem je taková. TED je o šíření nápadů a šíření inspirace. Já bych možná poprosil o to, abychom tolik nešířili jen nápady a tu inspiraci, ale abychom šířili znalosti a přístup ke vzdělání. Děkuji vám za pozornost.
Já vlastně budu mluvit docela o podobných věcech jako předchozí řečník, jenom z trochu jiného pohledu. A trochu, Matěj, měl strach, jestli to nebude moc pesimistické, jak myslím, že to bude trochu pesimistické, protože budu mluvit o tom, jak je to komplikované, ty online kurzy a ta univerzita. Tak budu teda mluvit hlavně o online kurzech univerzitě, jak to posuje dohromady. Chtěl bych začít trochu širšej. Takový můj oblíbený model, jak přemýšlet o vzdělávání, je takovýhle trouhelník, kde si do jednoho roku dám znalosti, do druhého dovednosti a do třetího postoje. A pak ty různé věci, co se snažíme ve vzdělávání dělat, většinou pasují někam jako v rámci toho trouhelníku. A třeba diskuze, které se vedou často o vzdělávání, třeba diskuze Česko mluví o vzdělávání loňská, jsou často o tom, jako kdyby kam v tom trouhelníku by měla, kde by měla být škola, jestli není moc nahoře, neměla by se posunout někam vícemka. To je určitě dobrá otázka. Ale mně přijde důležité to, co se vlastně i dneska snažíme řešit, je vztah školy k dalším způsobům vzdělávání. To jsou nejenom online kurzy, ale mnohé další věci. Jo, třeba stará dobrá kniha, nebo sportovní oddíly, nebo třeba u nás, když se mluví o té kompatibilitě, máme dobrou tradici skautů turistických oddílů a takových aktivit, které poskytují vlastně vzdělávání tady v této dimenzi, někde mezi dovednostmi a postoji a podobně. Mě přijde relevantní řešit, jak měl bys tak školy a těchto dalších aktivit a nejenom se snažit školu nějak posouvat dolů a ignorovat to, že tady máme tu dobrou tradici. Ale o tom dneska mluvím nebudu, dneska se měřím tady na tu hornější část, kam to vzdělávání patří a na vztah školy, konkrétně univerzity hlavně a těch online kurzů, případně dalších věcí. S těmi online kurzy a univerzitou je to komplikované, k tomu se dostanu za chvíli. Začnu něčím jednodušším, kde mě přijde, že ta kompatibilita je jasnější. A ilustruji to na jednom našem projektu, který spadá tady do špičky toho učení faktických znalostí, a to ze zeměpisu. Děláme aplikaci slepé mapy, pokud chcete vyzkoušet slepemapy.cz. Základní funkcionalita je jednoduchá, učíte se na tom státy, dávám to nějaký stát, vy na mapy vyberete, řekne vám to, jestli to je správně nebo špatně. A takhle postupujete. Pointa té aplikace je v tom, že je adaptabilní, že se snaží vám přizpůsobit. Když vám to jde dobře, tak se vás to bude ptát na Gambii, Ghanu, Tadžikistán, o kterých to ví, zdáte, že jsou komplikované. Když vám to moc nejde, když aj takové Estonsko nedáte, tak vám to dá to Norsko a Německo, abyste byli trošku rádi, že máte něco správně. Ten systém teda se nějakým způsobem učí z dat. To je dneska výhoda, že mám online věci, jak z toho máme spoustu dat. Takže my nepotřebujeme nějakého chytrého člověka, který ví, že Gambia a Tadžikistán jsou těžké. Tady by to nebylo tak těžké vymyslet, ale v jiných domenách už je to horší. My se to dokážeme naučit z dat, nebo ten systém. A tady tohle je například mapa Afriky, která je obarvená podle toho, jak jsou jednotlivé státy těžké. Takže ten systém se poměrně rychle dokáže naučit, že tady Egypt, Jihoafrická republika, Madagaskar jsou snadné, kdežto tady nějaká tak Ghana, Togo a spol jsou komplikované. A díky tomu pak může řídit adaptabilní chování. Navíc pro každého uživatele potom má zaznamenáno, jak mu to jde. Takže například tohle je moje mapa znalostí Spojených států. A abych moc nemachroval, tak to mám takové zelené díky tomu, že už na tom několik měsíců testuju různé průběžné verze. A ten systém teďka díky tomu, jak už ho delší dobu používám, ví, jaké jsou moje aktuální znalosti, takže ví, že má cenu se mnou procvičovat tady Ohio, Indianu, Nebrasku a tady ty potvory, co se mě pletou pořád, a že nemá cenu ztrácet čas s Floridou a s Kalifornií, které jsou obecně lehké a já jsem prokázal, že je dobře umím. Takže ten čas strávený potom tím učením je efektivně strávený. Každá minuta jako kdyby je intenzivní procvičování. V porovnání, když něco takového procvičujeme hromadně ve třídě, tak je to daleko méně efektivní. Takže tady ta kompatibilita mně přijde, že poměrně jasná. Tady se to dobře doplňuje to počítačové vzdělávání, to učení faktů v tom země, bychom má cenu dělat tak na tom počítači, protože to je výrazně efektivnější, než když to budeme dělat v té třídě pro 30 žáků dohromady, budeme si zkoušet ty evropské státy. A jak říkal předchozí mluvčí, není to o tom, že bychom tady nahrazovali toho učitele, my tomu učitele umožňujeme, aby v té hodině dělal něco zajímavějšího, aby s dětskama diskutoval o kultuře jednotlivých států, vztahu mezi zeměpisem a historií a spoustě dalších věcí. Takže tady to je případ té snadné kompatibility. Teď k tomu složitějšímu případu. Univerzita, já budu konkrétně, tady mám MU, Masaryková univerzita, na které působím. Tady máme ty MOOCy, online kurzy. Univerzita je nějak zvyklá na svůj režim fungování, máme nějaké ty přednášky, semináře, studijní plány, kredity, podmínky studia a tak dál. A teďka najednou tady máme ty online kurzy, které nám jako nějakým způsobem konkurují, částečně poskytují to stejné, co my, to vzdělávání. Ne úplně, protože přece jenom to online vzdělávání nedá všechno, že to není jako kdyby úplná, že by nás úplně nahradili, ale rozhodně tam není, už to tak nepasuje, jako toho zeměpisu, ten do té výuky jde zapasovat docela snadno. Tady jako kdyby ten kurz, už je to celý kurz, tak ten jako kdyby nějak snadno přímočaře zapasovat nemůžeme. Tak
Takže já rozhodně si myslím, že online kurzy jsou důležité, že to je dobrý z toho vzdělávání. Rád bych je třeba zakomponoval nějak do toho univerzitního vzdělávání. Posledních pár měsíců jsem o tom přemýšlel, diskutoval s lidmi. Zatím mám spíš ten pesimistický závěr, že opravdu nevím jak. Takže já vám tady zkusím říct jako několik důvodů, proč je to komplikované, a budu rád, když mě třeba budete o tom přesvědčovat, že to vlastně nekomplikované není, a navrhnete mi nějaké způsoby, jak by to šlo dělat. Tak. Zmíním takových několik způsobů, jak by to mohli dělat a jaké jsou s nimi problémy. Jeden takový přímočarý způsob, kteří studenti často chcou, je, že ty MOOCy by chtěli dostávat kredity. Že jo, studenti na univerzitě mohou mít nějaké volitelné předměty, a tak proč, přesná otázka je, proč místo toho, abych měl tady volitelný předmět na univerzitě, bych si nemohl dát nějaký ten online kurz a dostat za něho kredity. To je přirozený požadavek. Těch problémů je tam z několika stran. Jeden je jakoby pragmatický. Pokud bychom tohle chtěli dělat ve velkém, nejenom pro pár studentů, ale pro hodně, tak jak to zorganizujeme? Jak třeba určíme, které ty online kurzy jsou dost dobré, aby kredity byly nebo nebyly, jak určit jejich kreditový rozsah, protože ty online kurzy jsou velice rozmanité ve své náročnosti. Kdo to bude dělat, kdo bude dělat to rozhodování, co už jo, co ne, co za kolik. Takže to je jedna skupina problémů. Další s tím související je, že podle dosavadních zkušeností se zdá, že ty online kurzy fungují hlavně pro nadprůměrné studenty. Že ti mají ten drive, jako kdyby to studovat, a udělají to. Ale ti nadprůměrní studenti jsou typicky ti, co ty kredity zase tak moc nepotřebují. Takže má cenu, abychom se pouštěli do nějaké takových peripety s tím uznáváním, když nakonec vlastně by to strany nemělo nějaký výrazný dopad. A další takový jako kdyby obecnější problém tady je, že my jako univerzita v podstatě jsme u nás, v našem kontextu, placeni z peněz daňových poplatníků, kteří nás vlastně platí do značné míry za to, že my na té univerzitě učíme. A v tuhle chvíli, kdybychom začali ve velkém měřítku nějak dávat kredity za to, že studenti studují něco na online, tak daňový poplatník se může právě ptát, jako my vás tady platíme za to, že posíláte děcka na YouTube, tak to je nějaký divný, ne? Takže to my nemůžeme jen tak začít dávat, si myslím, kredity ve velkém za online kurzy. S tím by musela jít v ruku v ruce a i nějaké další změny. Jo, my bychom museli začít dělat jiné věci jinak, což je smysluplné o tom diskutovat, ale není to jen tak. Další směr, který mně přijde daleko smysluplnější, ale zase taky naráží nějaký problém, jsou nějaké hybridní kurzy, převrácená třída. Tady máme ty online kurzy, ty mají nějaká videa, nějaké kvízy, domácí úlohy. Tak udělejme tady my lokálně na univerzitě kurz, který bude něco z toho využívat, konkrétně třeba ty přednášky, ale trochu se inspiruje třeba i těma domácími úkoly a tak. K tomu doplníme nějaké lokální projekty, konzultace, lokální zkoušky a takové věci. Tohle je něco, co by mě přišlo super udělat, rozhodně jako kdyby smysluplné, ale ten problém, který narážíme, jsou licence. Že ty MOOC jsou v tuto chvíli otevřené v tom smyslu, že může studovat kdokoliv. A i si ty materiály můžete stáhnout, ale nejsou otevřené v tom smyslu, že my jako univerzita bychom je mohli ty materiály vzít a použít pro naše účely. Pokud se mýlím, tak budu rád, když někdo o tom přesvědčí, že se mýlím, a řekne mi, jako, které materiály pod jakou licenci jsou použitelné, tak abychom je mohli využít. Protože tohle to bych i třeba já osobně rád realizoval, ale z toho důvodu těch licencí si myslím, že se do toho pustit nemůžeme. A těžko říct, jaká v tomhle tom bude budoucnost, protože je celkem pochopitelné, že ti poskytovatelé si to vlastně chcou držet u sebe. Další možnost případně ta interakce by mohla být taková, že my jako univerzita budeme produkovat vlastní kurzy. K tomuhle jsem já obzvlášť skeptik, hlavně z důvodu cílové skupiny. Že tady u nás, jako kdyby, když budeme dělat kurzy v češtině, tak ta skupina je relativně malá na to, jak příprava těch kurzů je drahá. A kdybychom je dělali v angličtině, tak zase minujeme velkou část asi cílové skupiny. Tak, teď mám jednu k závěru kvizovou otázku pro vás. Co když tady místo těch online kurzů dáme knihy? Kniha je taková méně cool než ty online kurzy, méně to bliká a není to tak trendy, ale v čem je ten fundamentální rozdíl? Proč bychom měli třeba dávat kredity za online kurz a ne za to, že si někdo přečetl knížku a udělal cvičení, co v té knížce jsou? Já sám nějakou odpovědi na to mám, samozřejmě tam vidím ty rozdíly některé, ale nemám na to pořádnou odpověď. Třeba na to, abych jako před svými kolegy na fakultě argumentoval, že ty online kurzy mám podporovat nějak výrazně, tak nemám pro sebe sám pořádnou odpověď na tu otázku, v čem je ten fundamentální rozdíl, proč ty online kurzy jsou jiné než knihy. Takže to v tom diskuzi rád uslyším názory na tady tohle od vás. A k závěru takový výhled do budoucna. V čem si já myslím, že by ty knihy ty online kurzy mohly být výhledově opravdu fundamentálně jiné než ty knihy, je ta adaptabilita, kterou jsem demonstroval na těch slepých mapách. Ten systém se přizpůsobuje tomu, co umíte. V tuhle chvíli ty online kurzy jsou pořád lineární, v drtivé většině. Podobně jako knížka. Máte nějaké video, pak nějaký test,
pak si třeba něco přečtete, další video, nějaká domácí úloha a takhle to postupuje lineárně a všichni ti studenti to mají ve stejném pořadí. Je tam už ta personalizace, že každý si to prochází třeba, když se mu to hodí a takové věci, ale pořád je to fundamentálně lineární. Když do toho hráme nějakou tu adaptabilitu, podobně jak u těch slepých map, že ten systém se bude přizpůsobovat tomu, jak vám to jde. Budou tam třeba stejná látka, budou tam tři různá videa, namluvená různě podle toho, jaké máte výchozí znalosti, buď jako polopatisticky pomaloučku, když jste o tom nikdy neslyšeli, anebo rychle zhrnutí, když už máte nějaké výchozí předpoklady. Na začátku máte nějaký test, pak vám to pustí do těch videí podle toho, jak vám to jde. Následuje případně nějaký vysvětlující komentář, že vám to moc ty nějaké kvízové otázky nešly. Pak dostanete domácí úlohu podle toho, jak zatím postupujete a tak dál. Tohle je něco, co v podstatě technologie na to dneska máme. Není to jednoduché udělat, a i ty slepé mapy děláme už několik měsíců, aby se to chovalo trochu inteligentně, takže to rozhodně není jednoduché. Nicméně existují takové systémy a výhledově si myslím, že je to něco, co můžeme očekávat. Je to samozřejmě výrazně náročnější přípravy než ten jako lineární online kurz, ale je to ten styl, že jak to jednou někdo udělá, tak už se to dá používat pořád dokola. A pokud tohle nastane, tady tohle přijde, tak pak si myslím, že už jako univerzita opravdu jako na to musíme reagovat, protože tohle už bude jako fundamentálně jako lepší než ta standardní běžná přednáška. A potom, teda, když se vrátím k tomu trouhelníku, se kterým jsem začínal, tak pokud takovéhle věci přijdou, tak nás čím dál tím víc jako běžnou univerzitu budou vytlačovat jako z toho vršku, toho trouhelníku, z těch znalostí. Protože tady ten část toho spektra bude lépe pokryt těmi online. Už teďka jde, minimálně tady nahoře to jde už teďka, ale bude to asi čím dál dál. A tím pádem my jako univerzita bychom se měli přesunout víc někam dolů, k těm dovednostem, třeba postojům. S tím, že teda budeme nějak řešit tu kompatibilitu s tím vrškem, s těmi online kurzy. Ale jak tohle to udělat, to opravdu netuším. Takže uvítám opět vaše případné, když vidím ten moloch, jakým třeba univerzita je, tak tady ten přesun si se dovedu představit a uvítám případné typy, jako kdyby vaše pohledy odinut, jako kdyby, jak si myslíte, že by takový přechod mohl postupně vypadat. Tak, takže to bude mě všechno a budu se těšit na vaše reakce.